Tak já si myslím, že headline toho celého sestřihu je, že Kevin vymrdal ten jediný gol poražení. Ne? Je prav... Ne, tam je... Já jsem... To budete asi ještě stříhat, ne? Ne? To tam... Bylo něco špatně? A ono ne. Měl dát druhý gol, nebo... No. Ale... Kdyby dal druhý gol, tak by to bylo stejný, ne? Ty komentátoři tuhlečtu jakoby šanci promarnili v tom... Jako reálným. Ale my jsme se jí chopili tady. No tak už po třetí. V podstatě pojďme ještě jednou konstatovat, že vymrdal gól. A je to, je úžasný, že to je takhle snadný. Že stačí, aby vymrdal gól a máš to okamžitě. Nikoliv vlastně. Je to prostě, je to, já bych si přál, aby vymrdával. Už to není ono. To nemusí být, ale i tak to funguje. Dávat je gólů co nejvíc, protože to přináší širokýmu publiku i nefotbalovým spoustu radosti. Já si myslím. Já si myslím, že Vimr bude pod velkým drobnohledem. Jako a za koho ten Kevin hraje? To je jedno. To je úplně jedno. Hlavně ať hraje.